to nebylo na mě A už je tady. Ladies and gentlemen, jsme právě na boss fightu. A mně se podařilo domluvit skupinku mých diváků, kteří jsou ochotní jít zabojovat s bossákem a jít to sundat. Merazma, měl bych použít správný skloňování té latině, nebo co to je za jazyk. No, prostě jsme se rozhodli, že budeme všichni skrz tým spolupracovat. Skrz tým. Prostě jak červení, tak modří teďka spolupracujou. Abychom zastavili, moc zabili. Oh. Oh, come on. Ach jo, hele, jsem to našel. Spoustu krámu. No, doufám, že nebudu mrtvej, když ho dají, tyjo, to by mi naštvali. To už by se stalo po druhý. Se někde schovává mrška někde možná. Čekáte se, hitnu, abych tam byl co nejdřív. Protože 60 sekund do prčic, to musíme dát. Ale musí tu být někde přece. Teď už tu je, vždycky, když je zelený, tak tu nej. Musíme ho zabít. Nabím. Kde? Tamhle. Ježišmarja. No, jak to se dá dělat, no. 12 sekund, to za zabiju bez země, ne? A je v pohodě. Skywatcher, trochu to klidně, jo, dostat. Jo, sorry, nechtěl, sorry. Já se musím dostat, ale pronto. Se musíme dostat, jo, 10 sekund a to nedáme do pytle. Měste si a dáme to. Na dobrý cestě. Takovej kousek. Jo. Už se tady. Už jsem, no. Dobře. Já zkouším jinou taktiku, no teda nevím, jestli mi to půjde, protože jsem jak známo s touhletou věcí levej jako kozácká šovle, ale třeba to půjde, hele. Takže tak málo. Zatáhnout naplno, zase málo. Headshot. Jo, to bylo lepší. Dětečko, headshot. Jo, to bylo dobrý. Jak hoře, že... Kurňa. Musíme zabít. No, kdo proměnil na tu škálu. Sakra. Kde on někde bude? To je. To je on. A není on. Sakra. Kam se půjčil, mrcha? Na to nenávidím ty jeho proměny, to je na zabití. Už tu děláme na šestý pokus nebo kolikátý. Už je venku. No skvělý. Ale kde venku? Jo, omráček. Chytá bombu na Mikona, to já jizl. Jo, našel jsem to do něj. Máme ho. Tak teď to máme v pohodě. Ježi, já jsem bez náboju. Pomoc, všichni pryč. Potřebuju munici. Ježiš, já to asi nestihnu. Neber mi tu munici, potřebuju tu munici. No tak, teď ho jste zabili, ale beze mě. No to nevadí. A tak aspoň si proto dojdu. No výborně, toto trvalo teda. Tak jsme ho konečně porazili. Bombonomikona už mám a teď získáme tady tohle. Hop. Perfektní. Já se jdu zabít. Dovolním. Jsem se proletěl. Moc hezky jsem se proletěl. A dostal jsem krásnou čepičku. Bezvadný. Tak. A je to. A můžeme to hezky ukončit.